Čus lidi, já jsem Mates a tohle je vlastně poprvé, co se vidíme naživo, nebo naživo, prostě na videu. A já vás vítám u mého videa z Francie Les Aurès, kde se právě teď nacházím. Bude to vypadat asi takhle, teďka jsme dojeli asi před nějakýma 2 hodinkama, takže se půjdu určitě vyspat, protože jsem unavený po té 20-hodinové cestě. A zapomněl jsem jednu důležitou věc a to je kábel na nabíjení počítače, ale nebojte, nějak ty videa zkusím, aby vycházely. A to je vlastně všechno, zítra vám hodím možná, ale fakt jenom možná obrázek z GoPro kamery. A doufám, že se budete dívat na mé vlogy a jestli jo, tak mě to potěší. Zatím to je ode mě všechno a nevím co říct, tak mě můžete podpořit odběrem, lajkem a to by mě velice potěšilo, takže zatím čus.